Tak jo, ahoj, tady je Michal a vítám tě u dalších myšlenek. Povím ti jeden takový příběh. Už je pár let po maturitě, mladý Michal. Má sice rozházenou psychiku, ale úspěšně se dostal na vysokou. Kde už studuje druhý rok, druhý ročník. Sice ho to strašně vysírá, strašně, ale studuje. Má dokonce přítelkyni, holku, kterou potkal už hodně dávno, už jako v dětství. Ale začali spolu chodit až jako koncem prváku na gymplu. A přes všechny nesnáze a problémky, prostě přes všechny nesnáze, přes všechny trable, se kterými tak jako vztah jako občas prochází, spolu zůstali i po škole. Vlastně po všech těch letech, co strávil za školou a hulil jedno brko za druhou, mu ani to hulení už jako tolik neříká. Sice po tom, co strávil 3 měsíce v nemocnici, nabral asi 25 kilo a žádný fešák už z něj jako úplně nebyl. Ale jeho přítelkyně ho i tak měla ráda. A byla ochotná s ním bejt i přesto, že si prošli jako fakt peklem a ten vztah už nebyl tak vášnivý a tak dokonalý, jako to bylo na začátku. Teda aspoň ta holčina si to tak myslela. A já jsem byl spovykaný hejsek, který nějak nevěděl, co sám se sebou. Musíš pochopit, že ta změna, ten přechod z toho gymplu na tu vysokou byla dost radikální. Přišel jsem skoro o všechny kamarády, moje sociální vazby a sociální cítění se úplně kompletně přetrhlo. Protože moje dosavadní přátelství a sociální vazby byly navázané na to hulení. A jako člověk, který možná momentálně je nebo byl na střední, tak ví, že jako ty přátelství jsou definované jako hodně jako úzkýma věcma a že taková věc, jako je to hulení nebo nějaký sport nebo něco, dokáže tyhle ty přátelství docela silně jako definovat. Takže jako to bylo docela jako na to, že do té doby jsem byl velký zastánce jako té trávy a toho, a že jsem se chtěl stýkat s lidmi, kteří dělali to samé, co já a bavili se na stejné úrovni a o stejných věcech jako já. A tak tohle to se docela jako převrátilo. A na té vysoké už jsem měl jako trošku problémy si najít nějakou svoji vlastní novou identitu a kamarády, kteří by jako splňovali nebo zapadali do té mý nějaký nový identity. A vlastně jedna z těch mých vlastních prvních identit byla to, že jsem byl jako poměrně silný kuřák, protože když jsem hulil, tak s tím bylo to kouření tak nějak jako spjatý dohromady. A když jsem byl v té nemocnici, tak tam jsem se jako poměrně hodně rozkouřil a když jsem šel na vysokou, tak už jsem kouřil no, docela jako komín, no a to tak, když někdo kouří, tak je to jako poměrně cítit a ten člověk potom jako je jako znát, že to dělá, no, takže, no ale to jsem trošku odbočil. V podstatě se snažím naznačit to, že na tom gymplu jsem byl jako hodně ve svý maskulinitě, ve svý jako mužnosti a ve svém ohni. Měl jsem kamarády, ve škole mi to šlo a já jsem holku, kterou jsem vášnivě miloval, jak fyzicky, tak duševně a ještě ke všemu jsem byl docela jako pěkný kluk a jako relativně jsem uholek jako úsměch měl, takže to je jedna věc a na té vysoké se to poměrně jako otočilo vzhůru nohama, no. Na té vysoké už jsem byl docela dost tlustý, divný týpek, který se neměl moc seznamovat. Kouřil jedno cigo za druhým
A smrděl, nechtěl s lidma jako moc chodit pít, protože jako po té zkušenosti s tou nemocnicí jsem ani jako moc pít nemohl, nebo a prostě to tak nějak jako nešlo a ten můj vnitřní oheň, jako to, ten náboj a ten oheň, který jako člověka definuje, jo, a jako myslím si, že tohle je docela jasný, co říkám, jo, ale a ten vnitřní oheň nebo ten vnitřní náboj je v podstatě to, co člověka definuje a to, co ho dělá jako energetickýho v té přítomnosti. Jo? Ono je jako rozdíl, jestli seš jako člověk, jako který je hodně ohnivej a energetický, anebo jako zase klidnej a víc jako v klidu a jako spíš v té vodě. No, je to trošku rozdíl a myslím si, že je docela jasný, jako co tím myslím. Ale počkej chvilku, ono se to všechno ještě za chvilku vyjasní. No a tady přichází ten twist. Moje ta holčina, se kterou jsem chodil, tak ta zase byla jako poměrně klidný element. Ona byla klidná, tichá intelektuálka, co uměla vroucně milovat, to jako jo. Ale všechno tak nějak jako v klidu a v pohodě a v podstatě to fungovalo tak, že jako z těch mých výbuchů té energie a toho ohně, ona vždycky působila jako prostě ajstíčko na pláži, jo? Že v podstatě jako vždycky, když jsem s ní byl, tak ona mě sklidnila, všechno bylo v pohodě. A já jsem byl tak jako uzemněný a jako v pohodě, v klídku. A prostě jako když se napijete fakt jako ledového ajstíčka prostě na pláži, prostě vás to schladí, uklidní, prostě jste najednou jako úplně vyklidněný a úplně jako v cajku. No prostě jako do toho vztahu to bylo úplná dokonalost, jo? Protože s ní jsem se uměl uklidnit a na druhou stranu jsem měl ty kamarády, se kterými jsem jako zase mohl rozvířit jako tu svou energetičnost. A ona mi byla vždycky schopná jako sklidnit tu rozpálenou hlavu a s ní to bylo vždycky takový jakože protipol oproti tomu, co jsem jako zažíval v tom každodenním životě s těma kamarádama, jo. A v podstatě to na mě fungovalo jako ventil a strašně dobře nám to klapalo. Jenže a co pak na té vysoké, no? Na té vysoké tam se to docela otočilo, no, ta energie a ta výbušnost a ten oheň z toho nekonečného hulení a z těch parties a z těch kamarádů a z těch holek a z tohleto to tak nějak jako vyprchalo. A byl jsem najednou takový jako zaprděný páprda s pupkem, co seděl na prdeli. A jelikož jsem měl i jako pozlomenině kotníku, tak jsem jako nebyl ani schopný jako třeba chodit na procházky nebo takovýhle věci, jo. Prostě jsem fakt byl sedavej týpek, který prostě najednou prostě ztratil veškerý elán a veškerý oheň ze svého života. Jenomže ta holka se nezměnila, ta pořád byla jako to ledový ajstíčko a prostě najednou jsme naráželi, že já jsem nějak neměl co chladit, jo, nebo jako do té mý vyhaslý existence ona přinášela další jako led a klid a najednou se to prostě střetlo, no. A ono to bylo najednou znát jako na ní, protože ona najednou začala mít jako svoje problémy a ta vášeň z toho vztahu úplně jako se vytratila. A potom nějak jako v tom druháku na té vysoké prostě začal covid. A co takovej covid jako s takovýmhle vztahem udělá asi, že lockdown, dálková výuka, bullshit za bullshitem. A najednou to přišlo. Najednou přišla úplně jiná holčina do mýho života. Nebudu vám asi zatím vyprávět, jak se to stalo, nebo co to bylo za holku. Byla to taková ezoterická, éterická bytost, která překypovala prostě plamenem a energií.
Jo, holka, která se z nějakého covidu prostě jako nemohla poslat, že jo, která prostě měla zájem o věci, jako byly vodní dýmky, které já jsem v té době jako hodně potřeboval ve svém životě a ta dosavadní holčina to úplně nenáviděla. Jo. A tahle holčina prostě najednou měla zájem o věci, jako já, překypovala energií a prostě tak nějak jako fungovala. A v tu chvíli jsem to udělal. S tou dosavadní holčinou, se kterou jsem do té doby byl asi 6 let, jsem se prostě rozešel. Prostě jsem se s ní rozešel a bylo to i z části kvůli té druhé holce, která překypovala tou energií a která zase najednou převrátila ty misky vah na tu druhou stranu a z toho mýho chladného mě začala zase budit nějaký, zase fungovala jako ten protipol té dynamiky a začala ve mně zase probouzet něco, co jsem myslel, že už jako tam není. Nemůžu říct, že bych svoji holku podvedl, to ne. Nikdy jsem ji nepodvedl. Ale ukončil jsem to dost v nešťastnou chvíli, kdy ona potřebovala mě a já neměl odvahu na to bojovat anebo hledat východisko z tohohle toho polárního boje, který jsem si do té doby neuvědomoval, že tam je, protože jsem nebyl tak poučený životem a chytrýma knížkama, jako jsem teď. A celou tuhle tu story v podstatě povídám proto, aby ses nad touhletou polární energií jako zamyslel. A vlastně jsem takhle ten příběh, jak jsem ho vyložil teďka, jsem ho nikdy nikomu nepovídal, protože jsem o té duální, té polární energii se dozvěděl z jedné hrozně chytré knížky, která se jmenuje Cesta opravdového muže. A český překlad je trošku vágní, protože v anglickém originále se ta knížka jmenuje The Way of the Superior Man, což by se překládalo krapátek jinak, ale do toho nebudu zatím dobře dávat. Ale najdeš ji jako v češtině v jakémkoliv knihkupectví, nebo pokud jsi takový lenoch jako já, tak si ho objednáš na Amazonu, prostě v anglickém originále. Je to na tobě. Vlastně, co jsem ani jako v posledním videu neříkal, že jsem jako, že některé oblasti mojí lenosti mě dosavať neopustily, protože já knížky čtu na této srandě a je to vlastně pro mě hrozně jednoduchý si tady do této věci jako knížku jako na Amazonu pořídit během jednoho kliku, stáhnout do toho a hned číst, jo, takže některé oblasti lenosti vás prostě neopustí a prostě když se zamilujete do nějaký knížky, tak neexistuje nic jednoduššího, než si pořídit Kindle a na Amazonu nakupovat jak blázen prostě jednu knížku za druhou, jo? Což občas dělám, ale whatever. Zpátky k tématu. Jak jsem říkal, v angličtině se tahle ta knížka jmenuje The Way of the Superior Man. Což by se překládalo jako cesta nadřazeného muže. Ale aby to neby, což jako v angličtině zaznívá trošku negativně a spoustu lidí to odradí od toho, aby si tu knížku přečetli, ale za mě je to super jako titul a myslím si, že spoustu chlapů a spoustu kluků jako v mém okolí něco mohlo hrozně jako naučit. Nevermind, tahle knížka podle mě patří do ruky každému jako tomu normálnímu chlapovi a klukovi, který má rád jako normální holky a prostě celkově ten princip je o tom, že tady existuje nějaká maskulinní a feminní energie. A když seš chlap, který by ve své podstatě měl být maskulinní energii a hledá holku, která je ve feminní energii, tak tahle knížka je pro něj. Jo? Nebo pokud seš ženská, která
se je v maskulinní energii a hledá chlapa, který je ve feminní energii, tak ta knížka je taky pro tebe. Ale prostě musí tam být ta polarita, ta maskulinita versus feminita, protože jakmile se muž snaží být maskulinní a ženská z jeho nedostatku maskulinity taky sahá k maskulinitě a prostě ten vztah se depolarizuje, tak prostě to je špatně a všechno je tam popsaný, fakt jako krásně popsaný. A pokud jsi normální chlap, který hledá normální ženskou, tak si tuhle tu knížku pořiď a přečti si. Fakt je to super věc. A vlastně by ses ani neměl bát jako tuhle tu knížku třeba koupit svýmu tátovi, jako hele, teďka se blíží ty Vánoce, já jsem v minulém videu říkal, že nebudu nikomu dávat radu na to, co si má přát k Vánocům, ale teďka jako drobná rada na to, co dávat k Vánocům, protože já sám jsem se rozhodl tuhle tu knížku dát svýmu tátovi ještě společně s jednou knížkou, která mi změnila život a o té budu mluvit zase někdy příště. Takže jako si myslím, že pokud cítíš, že nějaký jako vylepšení na domácím vztahu mezi tvým tátou a mamkou, nebo jak to doma máte, já nevím. Já jsem z úplný rodiny, takže tady úplně cítím ten rozdíl, jako teda tady cítím jako to, že můj táta by občas potřeboval trošku jako postrčit k lepšímu, tak jsem mu pořídil tuhle tu knížku a doufám, že to bude fajn, ale whatever. No ale proč o tom všem vlastně jako mluvím, že jo? A v podstatě jedna z kapitol v této knížce mluví o tom, že ženy se dělí přesně na dvě energetické skupiny. Na ty chladnější, uklidňující, chápavý, rozvážný a tak nějak jako pořád v tom chillu. Jo, to je něco jako ta moje první přítelkyně. To prostě to chladný ajstýčko na té pláži. No a pak tady je ta druhá skupina, co jsou ty energetický, ty výbušný, ty v tom ohnivý a vášnivý a jako ženský, který zase jako jdou do všeho po hlavě a jsou fakt jako energetický a ty zase jako přináší tu polaritu do toho, když ty seš jako až moc uklidněný, až moc jako v té zemi. Jo. A každý normální chlap v různých fázích svého života potřebuje trošku něco jiného. Jo, jak si mohl všimnout na mém příkladě, tak ze začátku jsem potřeboval spíš to chladný ajstíčko, než to potom jsem potřeboval tu ohnivou energii. A jako asi jako jedno řešení je permanentně měnit partnerky, jo? Jako nebudu ti radit, jestli je to dobře nebo špatně. Myslím si, že to není úplně dobře, ale whatever, dělej si, co chceš. Ale jako tamhle ten přístup se dá s tou partnerkou poměrně dobře komunikovat a vlastně nikdy nevíš, kdy se ta polarita u tebe změní, jo? Protože teďka bych zase řekl, že bych potřeboval zase jako trošku po té době, co jsem měl jako zase té energie až moc, zase jsem potřeboval trošku chladit, tak teďka bych zase potřeboval zase trošku víc té energie do toho života jako trošku jako pušnout. A ty ženský to poměrně dobře zvládají jako korigovat a umějí si to jako poměrně dobře v té hlavě nastavit a jít tomu naproti. Jo. Takže si myslím, že když to budeš s tou ženskou jako když to s tou svojí přítelkyní nebo s tou svojí manželkou budeš dobře jako komunikovat, tak si myslím, že ona se dokáže přizpůsobit a dokáže ti nabídnout to, co ty zrovna v tu chvíli potřebuješ. A je to hlavně o tom se naučit jako to komunikovat, co zrovna v tu chvíli potřebuješ. Protože jestli sršíš energii a potřebuješ chladit a ta ženská na tebe furt hřve, ať něco děláš a bla bla bla, tak jako ti to naštěstí nepřidá, jo? A občas člověk potřebuje sklidnit a namasírovat záda, jo? Když to takhle shrnu. Takže je to o tom to s tou ženskou jako umět vykomunikovat. Jo, protože nikde se neříká, že když teďka seš energeticky a potřebuješ chladit, takže za půl roku nebudeš potřebovat jako zase tu energii dobít. A když tu energii získáš, jako když se ti dobije, tak zase nikde se netvrdí, že zase po dvou měsících nebudeš potřebovat zase chladit, jo. Tyhle ty věci se mění poměrně rychle. A když bys měl po každý měnit svoji partnerku, tak se z toho zblázníš a neděláš nic jiného. Takže je dobrý to umět prostě komunikovat. A sorry, co si vidí na nose, to je hrozný. A no, takže jak to shrnout? Život je boj a dá se s tím bojovat, ale tak pokud je
něco o tomhletom tématu těch energií jako zajímá víc, tak říkám, doporučuji knížku The Way of the Superior Man. A máš ode mě teda za úkol jednu věc. Zkus se zamyslet nad tím, v jakém pólu se momentálně nacházíš. A normálně mi to napiš do komentářů a napiš mi, jestli máš přítelkyni nebo nemáš přítelkyni a případně, jestli ta přítelkyně ti plní to, co od ní momentálně potřebuješ. Jo? Jenom se nad tím zamysl a zkus to nějak shrnout do pár vět, protože mě by to fakt jako zajímalo, jestli se tato teorie jako setkává v praxi s tím, co jako ty lidi zažívají ve svém běžném životě. Protože jak jsem ti povídal ten příběh, tak u mě se to ukázalo jako jasná věc a prostě za mě to takhle funguje, ale zajímalo mě, jestli to takhle funguje jako v jiných vztazích a v jiných případech, takže pokud tě tohleto video zaujalo a máš přítelkyni nebo nemáš přítelkyni a myslíš si, že bys potřeboval přítelkyni nějakého určitého typu, tak mi tady dolů do komentářů napiš, co si o to myslíš a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Takže díky za shlídnutí a měj se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Takže zatím čau.